Bůh, to znamená Františka Karolita, Josefa Kučára a Jana Zásvodky, tak vlastně vyšel jako ten vítěznej František Karolita. František Karolit byl poštovní spořitel, až nepředtím poštovní řečku. Tak právě ta budova byla vlastně ta první z těch velkých bankovních budov, které ostavě byla ta první. A vlastně v podstatě on si nacvičil, jakým způsobem měly probíhat ty jednotlivé cesty. Kulky, ve kterých si klip. Tady ten trezor, když po něj přijdete, tak je pouze ten nejmenší z toho celého trezoru. Protože ten trezor je vlastně jedna velká smořepina. Tak potřeba teď někdo tady taky řekněme slabší postavy. Ale ty jeho kontury, to je hlavní postavy na tak dále, tak vlastně dala právě ta trezor. Jiná věc je, že Živnostenská banka, když stavila tady tu budovu, tak vlastně jejím koncernu byl významný Slovenské, která tam má 130 kg. Když se tak podívám vlastně na to srovnání z hlediska toho, kolik to vlastně těch 130 kg v podstatě je. Jednotunovou věc. Proč jednotunovou? Protože by byla největší na světě. Respektive by... Můžete si říct, no tak ty dvě věci vyšly, ale ta třetí ne, že jo? Má to 130 kg. Tak Vladimír Opel, když vlastně předložil svůj návrh, tak vlastně když se to předkládá, tak vlastně si může předkládat nějaký placič. Otočit.